Shlédnout, úžasnout, pochopit. Zemské a vesmírné jevy vzbuzují v člověku zvídavost a vedou k zamyšlení. Jaký vliv by na nás měla obří sluneční bouře? Jak žijí astronauti ve vesmíru? Jaké objevy jsme získali díky Hubbleovu kosmickému dalekohledu? Zkoumej s námi i další otázky našeho světa. Univerzum filmy. Každý všední den večer v 8 na Spektru.